Jo, jinak Volt nám pořád běží zatím, takže kód Vaskal pořád funguje pro nové objednávky. Ty tam je dokonce nějaké kolo štěstí, takže když si objednáte na Voltu, tak tam můžete něco vytočit. Ať už jsou to kredity, nebo by to měly být nějaký slevy na doručení. A myslím, že tam je i nějaký adventní kalendář, že každý den tam je nějaká věc, nějakou restauraci slova. Něco takového tam teďka je. U mě v malém městě to moc nefunguje tady ty věci, že ten adventní kalendář jsem sice já u sebe v obce nenašel, ale měl by tam být. Jenom já jsem se k tomu nemohl doklikat, nevím proč. Takže tyhle věci ještě pořád na Voltu jsou. Takže tak, nechci sníh, já taky ne. Já naštěstí nemusím odhrabávat sníh zatím, mě to čeká až nějak. My máme na dveřích, co mě pobavilo, já vlastně jsem v novém bytě a my máme na dveřích takovej rozpis po dnu, jaký byt odklízí sníh, tam mě to celkem překvapilo. Já to mám až někdy na konci, před Vánoci, myslím 22 prosinec, budu odhazovat sníh tady kolem baráku, tož jelikož jenom jedna ulička, tak je to naštěstí snadné, ale nechtěl bych odhazovat sníh včera, protože já jsem otevřel okno a třetinu okna jsem měl zasněžený, takže jsem takhle poklepal a aby to všechno spadlo. Chudák ta, co měla balkon pode mnou. No nic. Nebudem hrát někdy Fonko? Fortnite? Ne. Takže tak. Dobré, nebudem to zdržovat. Já vím, chápu, že se na ten Oxygen možná těšíte, či netěšíte. To už nechám na vás. Tak, já dávám tedy novou scénu. Musíme vymyslet, kam dáme webku. Já bych ji dal sem nahoru, určitě. Ať nezavazím. Moc. Ať moc nezavazím. Tak, Oxygen not included. Šup. Tak, měli bychom to mít. Dám teda novou hru. Dáme přežití, Space Out. Otázka, počkej. Space Out je blbost hrát. Protože já se nevím, jestli chci úplně... Scénář z klasického Oxygen vychází straduje spoustu surovin. Menší důraz na cestování vesmírem. Ono, když já budu hrát ten klasický, tak stále budu mít to DLCčko aktivní, ne? Stále tam budu mít ty věci, jen to nebude na to přizpůsobené. To znamená, že když budu sám, tak já nechci moc cestovat vesmírem. Protože to bude hrozně, když zase já využiju méně materiálu. No. Hele, mám Space Out, budem hrát Space Out. Já tě sleduju už jeden rok. To je hustý. No já teďka vlastně druhým rokem budu dělat YouTube. Myslím. Teďka budu mít vlastně ke konci prosince, budu mít tři roky na Twitchi. A dva roky na YouTube? Sedí to? Mám pocit, že jo. Mám pocit, že ano. To už leto letí, tyvo, to je high. No tak jako i v práci už jsem nějakou dobu, no. Je to hustý. Teďka jsem se vlastně stěhoval, takže tyjo, to je mazec, to je. Je to mazec. Já tě sleduju prvním rokem. A furt si neříkáš, že co děláš se svým životem, jo? Furt jako neříkáš si, co to dělám, alebo jak si tam mám vypřebrat. Čau Feliasi, ahoj. Takže tak. Dobrá, dáme ten Space Out. I když já mám strach, že mě nejde do materiály. Dobrý, když tak to potom nějak vyřešíme. Tohle nenechám bejt, úplně to nechám v pohodě. Pustím hru a já se jenom odskočím, protože jsem zapomněl skočit na záchod. Tak to jsem klasicky já, hned se vrátím. Nezapomeň duplikantovi postavit záchodek, budu na to myslet. Jinak, jsem chtěl ještě říct, tak dneska jsem si taky něco objednával z Voltu a vtipné bylo, že já jsem se jednou bavil se Skidem a on říkal, že je spíš nevýhoda to, že je málo vlastně těch kurýrů, protože si jeden kurýr víc vydělá. Nejvtipnější ale bylo, že jsem se dneska něco objednal na Voltu, říkám za 15 minut a tu mám. Došlo mi to skoro za hodinu, protože tady nebyl kurýr, který by mi to dovezl. A dali mi dokonce kredity za čekání navíc, říkám nice, let's go. Jsem na tom, ještě se na to, nevydělal jsem na tom, ale... Já jsem doslova, jsem si vednával zase bubble tea, akorát ho mám ve sklínce, abych ho nevylil. No, no. Ale zase přijeli nové, takže mám zase méně cukrama, ale mám tam želé. Takže cool, říkám paráda, jsem rád za ten Volt, neskutečně. Tak jo, musíme se najít nějakého duplikanta. Já si představuju, aby ten duplikant uměl tak nějak jako, aby nebyl úplně špatný. Jelikož budeme hrát s jedním duplikantem, musíme si dávat záležet. Musíme si dávat záležet. Vaření výstavba, bylo by fajn, kdyby uměl výstavbu a měl k tomu i nějaký výzkum.
Jo, když dám výstavbu, a aby v tom měl i výzkum. Výstavba, výzkum, síla. Hlasitě chrápe, to vůbec nevadí. Pláče, zpěvák. Věc si výstavby, výzkumu, zlepšování dovednostní rychlost geotingu. Science, výstavba, digging. Rychlost úklidu a přepravní kapacita. Tenhle duplikant není špatný. Zkusíme si najít ještě jiného. Jestli náhodou tam nebude to, co říkáš ty, no. Science, výstavba, digging by bylo cool. Kopání, ovládání, dáme si tam, ať je tam stavba hlavně, ať je to garantovaný. A zbytek doklikáme. Stavba, atletika, výzkum, stavba, síla, kopání. Tady není výzkum. Stavba, vaření, no tohle bude trvat nějakou dobu, no. Jinak koukal jsem na ten srazík, co planetuje, a chtěl jsem tady, jestli by byla možnost, abych taky mohl zapřít. Jestli se štyrumce srazík, Fili, asi tak se tak nějak, tak jsi automaticky pozvaný, pokud se štyrumce. My jsme upravovali s hráškem vlastně lidi, co do toho vidějí, a ti, co tam jsou, tak jsou automaticky pozvaní. Výstavba zemědělství. Výstavba řízení, výstavba výzkum kopání. O, tenhle je dobrý. Výstavba výzkum kopání. Zvýšená výstavba. Alergická reakce na vůni květin. Alergie. Přejídá se. Třpitivý ohon. Dobře, zkusíme najít ještě jiného. Léční kopání, váření, ovládání, atletika. Ono, já si tady musím dát záležet, protože jiného duplikanta mít nebudem. Jo, takže jiného duplikanta mít nebudem. A když nám nabídnou dalšího, tak já ho brát nebudu. Vaření, to nic. Dáme si tady stavba, ať je to garantovaný. Možná zkusíme vygarantovat výzkum. Výzkum řízení, výzkum síla zemědělství, výzkum kopání. Výzkum. Výzkum kreativita, ne. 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 Já hledám 300, no. Výzkum síla, ne. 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 OK, dáme tam výstavba, ta byla mnohem líp na tohle. Já tam možná budu mít jména našich těch nějakých předplatitelů. Výstavba, kopání, výzkum. Hlasitě chrápe nevadí, reakce na stres zvrací a balonkový uměnec je v pohodě. Získá bonus dovednostně během meteoretických rojů. Výstavba, kopání, výzkum. No. Takže asi to je mezi těma dvěma. Tady je alergie. Což může být problém se vzduchem, ale tenhle zase hlasitě chrápe, což nás netrápí, my budeme sami. Takže buď toho nebo toho, já ještě proklikám tohodle. Výstavba, vaření, atletika, výstavba, chov. Tady ten je ale lepší, no, ten má víc statů. Výstavba, kopání, zemědělství. Výstavba síla chov. Alergie může se léčit nebo se zbavit těch kytek. Ona se dá alergie vyléčit? Něčím určitě. No já nevím. Jestli se to vůbec dá. Výstavba chova, nesnáší zvířata. To je blbost, to ne. Když je budu chtít, tak... Výstavba chov, výzkum. Je potřeba, je tam výzkum a kopání, no. Řízení rakety mi je k ničemu. Jestli k tomu dostanu nějaké řízení rakety. Jsem v životě raketovou chci, že na to. Prostě nestaneš mu a tady ti dá piknout. Protože ho nechci, já to nechci hrát s modama. Výstavba, kopání, síla. Zemědělství, zabiják květin. Jaký opak. Násilník, to on rozbíjí věci, to ne.
Výstavba, kopání, výzkum. To je to samý doslova. To je doslova to samé. Hele, alergie nám je souzená prostě, jo? Nekontrolovaně kvílí. Tak já neznám žádné mody na Oxygen třeba, takže nevím, nechci stahovat nějaké mody. A nevím, jestli to pak neblokuje achievementy, nevím. Prostě neměl jsem potřebu v Oxygenu hrát mody. Pokud mi chceš doporučit nějaké mody, jen do toho. Nehádám se. Vůbec. Hele, co myslíš? Co myslíš, Kovo? Čau, Kiki. Co myslíš, Kovo? 1, 2 nebo 3? Já už to nechci rolovat. Doslova je to stejný. Tady tyhle dva jsou úplně stejný statama. Tenhle je jiný. Tenhle zase chrápe a ten má alergii. Myslíš, že ta alergie bude tak fakt tak problém? Tak dík, no. Lejla chce prostě, aby byli všichni šťastní. Zpívá do vlastně zvýšená výstavba. Hele, já si věřím tomu, že ta já věřím tomu, nekontrolovaně kvílí. Co znamená kvílí? Nekontrolovatelně kvílí. Dobré, půjdem po tomhle. Já se tam napíšu. Ať na to neto. Dáme to jako, když to bylo home, tak to dáme domov. Tak jo. Dobré, jdem na to. Zbytek pohřbíme. Teda, něco s nima uděláme. Dobrá. Takže. Potřebujeme nějak ty duplikanty utopit. Tím začneme. Tady mám hnedka skin. Jsem byl tak dlouho v menu, že už jsem dostal skin, jo. Nejde urychlit? Monolog. Jako utopit. Přečti si název streamu. Já jsem nechtěl. Tak. Následovat. Přesunout. A... Dobře. Tak jinak. Radši nech udusit. Nemůže nechat udusit, protože by mi museli vydýchat spoustu kyslíku. Takže radši. Radši ať se utopěj. To... Nic neskazím. Tak, a ty se na to nemusíš dívat. A ty uděláš to, že rozebereš tento žebřík. Tak, hotovo. Ty nechám fungovat vlastním životem, i když mám takový tušení, že ten život bude poměrně krátký. A my si jdem dělat nějaký své místo. Čau Jirko, čau Lukane, čau Goldkrem. Mám, no ale jako ty mrtvoly, ne, to stíhne, oni se utopí dřív než to. Vaska se na temnou stranu síly. No, tak se s nima rozlučte, myslím, že to je jakoby poslední tvůj jako, ještě můžeš zamávat, a jako poslední lidský kontakt, který v téhle hře mít budeš. Očividně mu moc zima, takže. Oni se udusí, no však ano. Smutek, smutek. No. Šťastní nezemřeli. Což je prakticky asi normální. Tak, my se musíme pojít na mapu. Tady je železo, celkem spousta.
Je tu také málo vody, což může být potenciální problém. Ale nějak si poradíme. Takže, já bych to viděl tak, že začneme... Já se tady ještě rozšířím trošku. Zvedneme si... Ne priority, ale plán. Já mu totiž zeberu jeden čas odpočinku. Tak práce. A zeberu mu jeden spánek. Tak. A tady necháme hygienu. Takže bude spát o jednu hodinu méně. Já jsem to jenom o jednu, že jo? Jo, myslím, že jo. Mapa je stejná, jo. Mapa je úplně stejná, tam není rozdíl. Jo. Vypadá to, že výzkum a výstavba je v pohodě, takže stavit budu velice rychle, což je dobře. A teď se prokopem tady a potřebuju to železo trošku skopat. Jo, ono, já to s vámi streamuju, já jsem si to měl v plánu točit video, ale jak jsem to video začal točit včera večer, tak jsem řekl, no, jedno video bych točil 10 hodin, aby tam bylo něco zajímavého. Tak asi z tohohle pak udělám highlighty. Že potom na hlavní kanál z toho udělám nějaký highlighty a... Takže dneska bude stream poměrně dlouhý, mě tohle bude hodně bavit. Jelikož to je trošku jiný způsob, jak vymýšlet, jak řešit problémy, protože jsem na to sám. Jsem na to sám. Sám sebe neutopíš? Doufám, že ne. Pokud se mi ten duplikant jako utopí někde nechtěně, že na něj zapomenu, tak zaprvé budu velký idiot, protože nemám na starost prakticky nic jiného než toho jednoho duplikanta. A za druhé budu mít problém s tím, že... Konec. Jednoduchý. A pokud do toho hodím několik počet hodin, jo, a nebudeme save scamovat, jo? Co se stane, to se stane. Žádný save scamming, jo? Takže, jakmile umřeme, tak umřeme. Prostě. A je pravda, že bych si měl postavit záchod. To souhlasím. To souhlasím. Já nemám ještě na vodu nic? Někde si můžu vyčistit ruce? Nechceš to prioritně postavit? Ne, očividně ne. To stihne postavit, než se ráno toho. Jo, je ve světle, jasně. On to stihne, nebo a jo. Mimo provoz? Jak mimo provoz? Jo, tam musí dát hlínu. A výborně, vidíte, já jsem to krásně stihl. Ve zdraví, umyvadlo. To bude dlouhý, bude no. Budeš odcházet jenom když to. Potřebuji vodu. Jako nic jiného mi nezbývá. Ale hold jako bohužel. Prostě. Tady je zima. Nebo... Tak ty jsi idiot. Dobrý. Bych dopadl stejně. Dobré. Jak si to vysuš, ne? Klid, dezinfekce. Vyprázdněný odchyt, vytírání. Tak, dobrý. No, jako vytírat vodu z podlahy a dávat to do umyvadla na to, ať si můžeš umýt ruce, mi přijde trošku jako
jako věta neser tam, kde jíš, ale budiš. No jako, nesoudím. Be my guest. Čau Janfero, čau čau. A máme i vodu. Jak to tá z těch mrtvol. Nic dobrý. Hele, ať mě tady nesoudíte, že jsem úplný monstrum. On má to, mám tu alergii nebo nemám? Mám tu alergii vlastně, že? Čau krpapé. Tak. A to, jestli nebudeme na mikrobech. Prokud jsi něco požít, tak ani sledujeme, pokud tě začnu vyrábět, dokud nebude vybírám postum. Já přemýšlím, jestli nezačneme dělat spíš mikrobní koštovač, nebo kastovač. To podle mě možná bude lepší jídlo pro jednoho, ne? On si něco vytlačí a rovnou se to vlastně najít, když si to vytlačí a nebudu muset řešit nějak jako vaření dopředu a... No jo, poplákej si. Smrt udušení. Nová naděje, osvětlené pracoviště. Tak je fajn, že Stinky tam dole má osvětlené pracoviště. Třeba osvítil Ježíš, než umřel. Tak, a už jsi tu sám. No jo. Je to v skutku depresivní. A zpátky do práce. Nevěděl, že Oxygen Not Included je o sbírání mrtvol. No, jak se to vezme? Tak, bude problém voda, protože já ji tu moc nemám. Tak, a můžeme začít nějak plánovat. Takže, viděl bych to, že tady tak začneme kopat. Budeme dělat zase 4 tajly. Tohle zatím dáme takto. Zatím, protože ta voda se tady nezůstane. Ta zůstane stejně takhle. Takže tohle bude zde. Možná bych ten žebřík mohl šoupnout. Zatím ho nechám takto. To je stejná dočasná věc. Dáme si tu výzkum. Tady je hnedka světlo. Takže bude hnedka osvětlené pracoviště. A potřebujeme nějakou energii. To znamená, že si uděláme generátor. A člape. Tak. Bude si muset našlapat. A budeme potřebovat baterku. Nějakou. Ať nemusí... A nemusí šlapat furt, co dělá výzkum. A můžeme, a budeme začít zkoumat, no. Budeme muset zbavovat kytek kvůli alergii. Ale nějak si poradíme. Hele, skiny. Já skiny rád. Tak, super. Barvička modrá. Jídlo. Přemýšlím, jak s jídlem, jestli budem vařit, nebo jestli nebudem vařit. Tady je kontaminovaný kyslík. Musíme někdy udělat nádrží na kontaminovanou vodu. Té vody tady ale moc není, mám tady doslova dvě ložiska. Kterou se mi zatím nepodařilo ani kontaminovat, to bych bral jako úspěch. Co má dělám kuřecí vývar? Já mám ještě v lednici zbytek hovězího, no. Já se vezmu zítra do práce. Jsem byl dneska i nakoupit, jsem dělal velký nákup.
a chci ještě nakoupit na dělání cukroví, ať můžu začít péct. Tak, co dostaneme? Semínko veselou lisku. Tohle bude poměrně vždycky jako jednoduchá choice. Do pekanty nechceme. Máme 20 000 kalorií. Což je teda 19 000 kalorií. Ten duplikán potřebuje denně kolik kalorií? 3 000? 4 000? Máme na několik dní, no. Jo, změna za cyklus. 1000 kalorií. To je v pohodě. To je celkem v klidu. Takže máme vyloženě potravu na 20 dní, pokud to chápu správně. Začneme si dělat místnosti. No, bude to všechno tak dlouho trvat. Čau, Kejclem. Čau, Hypře. Protože tak stejně akorát po každý do jiného chatu. Mě baví, jak se dívá kolem sebe. Ale dáme mu tam i ten mess table, ne? Nábytek. Já ho ještě nemám vyzkoumaný, jasně. Výzkum, tak, čím začnem? Voda, čerpání. Asi začnem tím čerpáním, protože budu muset udělat nádrž na vodu. Já ji nebudu tolik spotřebovávat, což je dobře, ale je třeba to řešit jako první. A potom budeme chtít přepravu jídel. No, přípravu, ne přepravu. Nebo uděláme první to jídlo a pak tohle. Dobré. Budeme muset, ráno začneme šlapat. Na co ty kejce, jak se daří? Jak to teď máš práci, když je všude tolik sněhu? Takže že to nejde ještě zrychlit, ještě bych si to zrychlilo jedno. A máme i nulový stres, to je dobré. Jinak někteří z vás možná můžou být smutní, že nebudu dávat členy do hry jako duplikanty, protože tady nebudu mít další duplikanty. Ale řekl jsem si, že jak tady budeme mít zvířata, že bych pojmenovával členy jako zvířata. To je, myslím, že je taky fajn. Jde to, já jsem teď doma, takže nevím, jak to jde v práci. Máš dovču nebo něco? To prostě ti dýchatelnost, nulový stres, hromadu jídla, ideální šťastný člověk. Prakticky tady bude mít takovou high school experience. Nebude se s nikým bavit a nikdo ho nebude otravovat, takže jako já. Forever alone. Bude muset udělat nějaký skladiště, jo. Ne, nejezdím turnus, teď jsem 14 dní doma a 14 dní v práci. A jo, chápu. Počkej, ale teď ne to. Dodělej ty kabely. Ty kabely dodělej. Jako čemu ti to šlapání teďka momentálně je? Jako, nebo ono to má nějaký svůj zásobník? Já si počkám a jedlo bude šlapat, jo? Jako, kdyby si ten trouba, jako počkej. Neposlouchá mě. Jak to můžu vypnout? On prostě furt šlape. Jak to mám zastavit? Jak to mám zastavit? Vypnout. Deaktivovat budovu. Tak, výborně. Nechceš, dodělej to, prosím. Už, dobré. No, výborně. Teď už to můžeš aktivovat. A 80% nabití. Tak, super. Chtěl jsem
Ne, počkej, blbost. Tak, 10% do mě nabití. Tak, a může zkoumat. Tohle bude chviličku trvat. Je mi tou šlapkou. To dělá můj striček. Ježišmarja, nechci vědět, nebudu pokračovat. Bude šlapat, kým neumřem. Krásný život, že? Stačilo ho nechytit a poslat pryč? To možná stačilo, no. Ale já nemám drag and drop, já mám tady přesunout leda. Tady přesunout. Bez partnetka vedle baterie. Snad ono nedělal nějaký hluk? Ne, nedělá. On stejně chrápe. Tak. Jak to teď vidím? Zdraví to nic. Čerpání, to nic. Manuální generátor kyslík. Přeměňuje velké množství řez na kyslík, protože maximální tlaku v okolí přestane fungovat. Zatím jsme na to s kyslíkem dost dobře, ale... Já bych možná... Ono jak je vlastně CO2 nižší, těžší... Uděláme si tady takovou kapsu. Kde se bude vlastně skladovat CO2. A my to nebudeme muset nějakou dobu řešit. Až potom budeme mít možnost jak filtrovat CO2, tak to řešit budeme. Ale zatím bych to neřešil. Necháme to vyřešit budoucího maníka. Tak tohle bude teda... Ale jo, dobrý, nebude to tak hrozný. Baterie je nabitá. On by měl začít šlapat, až na baterce bude kolik? 10%? Chápu to správně? Depikant je drží požadav věnovat se tomu, pokud náboj předvěřeně klesne po 10%. Jo, tak to je ideální. Takže jakmile tam bude 10%, tak začne šlapat. Já to teoreticky ani nemusím řešit, protože on stejně jako nemůže dělat zároveň šlapání a výzkum. Ono musíme, co nejdříve musím vyřešit generátor. Co nejdřív. Duplikant dovednosti. Takže, co mu zlepšíme? Ať netrvá výzkum tak dlouho, ne? Laska se má vlastně pokračující výzkum a její načinická morální bonus. No já bych mu dal asi první výzkum. Protože ať na to nečekáme fakt jako měsíce. Dáme mu čepku, on dostane nějaký morální bonus, nevím. A pak začneme řešit generátor. A si uděláme uhlí. Kterého tady ale moc nevidím. Tady je uhlí. No, v tyhle kapse. Rovnou u toho uhelného generátoru rovnou uděláme i sterilizátor na lednici. Ať se to nekazí. Mě baví, jak on vždycky zkoumá, pak se rozbije držku u generátoru a pak jde zpátky zkoumat. To je workaholic. Rozhodně výzkum, čím větší sen, s tím rychleji XP další staty. To dává smysl, no. Já teďka mám nějaký update na Oxygen Not Included, ani nevím, co moc dělal. Tak, jdeme dál. Měj se kecle, hele. Zaměstnání, výrobní proces, farmakologie, jo, uděláme si to čerpání a pak ventilaci. A možná interiér potom. Tak, a já začnu nějak řešit teda... Tady je kompost, nábytek, jídelní stůl, ten mu můžeme dát tady, ať on nějak v klidu jí. Jsem nějaký chtěnej. Pomicinkaj hodinky. Tak postav si ten jídelní stůl, ať aspoň nežere na zemi.
Rozbíječ vajíček, truhlík, pozasně si minkaru z jedné rostliny. To je pěstovní dlaždice. Dávkovací box. Já furt přemýšlím, jestli budeme jídlo vařit nebo ne. Produkuje jídlo v nízké kvalitě za použití základních surovin. Já mám pocit, že se ten mikrob mě bude vyplácet líp, ne? A rumky mu udělám, určitě mu udělám rumky. To nebude problém udělat rumky, ale... potřebuji ještě víc kopat. Nemohu si udělat vlastně jakoby ložnici, pak záchod, ať jde z do ložnice, pak na záchod a pak do kamkoliv jinam. Já chci udělat takovou trubičku. Vždycky jak půjde zpátky do ložnice, tak se vlastně to zajde na záchod a umije se. To určitě chci udělat. Ale první chci udělat nějaký základní výzkumy. No to spotřebovává hlínu, aby to zkoumalo? Aha, to jsem neviděl. Spotřebovává hlínu. To je nový pro mě, jsem se ani nevšiml nikdy. Tak, necháme ho vykopat tu kapsli. Ať uděláte mess table a já začnu nějak plánovat. Já bych to fakt viděl asi na to, no. Asi bych to fakt viděl na, na ty mikroby. On z toho sice nebude spokojený, ale bude nakrmený, no. Ale vidím, že ten duplikant byl dobrá volba. Proč jsi hladovej? Doslova máš tady 12 000 kalorií. Nezajímá mě tutoriály. Káču mi to. Já se ještě snížím webku a nezavazím na ten cyklus. Tak, takhle to myslím vyhovuje úplně ideálně. Nutriční tyčinka, 4000 kalorií. Nice. Tak to chcem. Možná mu to nechutí. Málo kyslíku. Plný měchýř. Dýchatelnost. 54%. Samozřejmě. Dobré. Možná trošku klesá kyslík. No jak já jsem tady udělal tu jamu, tak on ten kyslík teďka bude klesat. Teda ten bude v pohodě, ale... Uděláme si tady difuzér. Zatím jeden. A začneme nějak organizovat tu místnost. Já bych mu tady udělal místo na spaní. Takhle bych mu udělal místo na spaní. S tím, že tady tak bude žebřík nahoru. A tady bude koupelna. On vlastně jak půjde vlastně spát. Otázka potom ale si nebude mít z ruce, ne? Když půjde domů. Když on půjde do své místnosti, tak tam bude špinavej. Vádí to? Nebo nemusím to tak řešit? Důležité, když bude pracovat vlastně, když bude pracovat s cokoliv dalším, tak už to nebude hygienicky to, protože si umyje ruce předtím. Takže to, že tady to bude, to asi nevadí. Nebo možná dál umyvadlo z obou stran, nastavím to na obě dvě strany. A vždycky, když bude chodit tam a zpátky, tak budíš. Tady strana nebude chodit. Když to tady udělá. Jo, nemám hard digging, jasně. Takže potřebujeme více kopat a tady mám hard digging. Tak. Vyzkoumáme si potom lepší kadiboudy. Tak bude špinavý možná ochoret. Jasně, ale tak já to vyřeším tím umyvadlem. Tak, já se podívám na tu... Kde máme ty lepší záchody? Kde oni jsou?
Kde oni jsou, ty lepší záchody? Bude ještě chvilku trvat, tady. Sanitární zařízení, jo. Takže můžeme to zkoumat už teď, super. Ať to vyzkoumá a já to můžu začít designovat. Než on to postaví všechno, tak mu to nachystám. Tohle pak přesuneme tady. Tady můžeme udělat možná i potom nějakou pozadí, jako by tam dávají to. Uděláme to pěkné. S tím, že můžeme rovnou využít potom i tady tu vodu nejspíš. Ale nepotřebuje to energii, tady ty záchody? Možná jo, že? Nebo to potřebuje jenom vodu? Teď si myslím, jestli to potřebuje energii. Aha, jsem to odklikl. To zjistíme, až to budeme vyzkoumat. Už bych měl teď dodělat. Jo, ten difuzer není napojený na energii. To pak taky musím dodělat. A necháme ho teď stavět, no. Necháme ho teďka stavět. Tady pak na tohle zautoč, ať nám to nesvítí do ksichtu. Osvoret. Čemu se to dá použít tady tohle, kdybych to ochočil? Protože vím, že tam to třeba vylučuje uhlí, ale co dělá toto? Dej 24. Za foku umře. Ta světluška za foku umře. Výzdobu to dává. To ti dává asi vajíčka. Já si myslím, že ani ne, protože to tady nepíšou. Jenom light source. A jasně, rostlinka. No jasně, rostlinky. Na líčení. Nebo na léčení teda. Nebo líčení. Ajaj. Alergická reakce. Kam lezeš? Aha, on šel pod... No, tak co už, no, tak. Co děláš? Proč to jsi furt nahoru? Proč to jsem... Jsem šel pro tu jedlou veš? Zap tu kytku. Kterou? Já nevím, kterou kytku. Tuhle možná? Je ten podlák. Sam pak vajíčko je na líčení, na léčení, musíš mít tu druhou. Jo tak. Vůně květin. A i tohle, i to jedlo dřevo dává vůni květin. Všechno vylučuje vůně květin. Jak má zavřený ty oči, ne, jdi pryč. No a bude mít klid. Dobré, měl by mít klid teďka. Musíme tam mít nějaké vzrušené.
Jedlo bude pšikat tady. Jedlo to bude mít. Už tam nahoru furt leze. Hej, jestli mi umřeš na to kýchání, tak... Dobré, tohle nepotřebujeme celý, potřebujeme jenom tu dvě. F7, F8. To je ventilace. To je výzdoba. Bakterie. Jo, tam nahoře. Tohle myslíš? Někam to vyp... No jasně, že jo, ale... No, tak tady bude nahoře pšikat, no. Holce nedá nic dělat, prostě nahoře to bude mít pšikatelné. Jíhá se vyspat? Málo kyslíku, alergická reakce. No je v pohodě, to se... A je to tu zás. Sakra. Ne, už to dají tady dolů. Sakra. To by bylo fakt jako blbý nápad vzít to alergika. A tak budíš. Máme 4% stres. Já nevím, co tam dýcháš, ale... Jestli jako takhle vdecháváš CO2, tak budíš. Dobré, tady na to se vykašlej. Tak, už máme i produkci kyslíku. Takže tady CO2 bude padat dolů a kyslík bude chodit nahoru, což je fajn. A mezi tím tohle můžeme dostavět a já si tady začnu plánovat. Takže. On je alergický na květiny, že? Takže já mu tam asi nebudu dávat květiny pod nos, co? Jak já jsem mýval vždycky v plánu dát postel, pak květinu a pak buví co dalšího. Tady dáme lůžko. Tak a potom mu tam uděláme nějaký hezčí dekor. Teď zatím ne. Tak čerpání. Tady dáme čerpadlo dolů. Tak dáme trubku. Tak. Tady nahoru povedeme špinavou vodu. Musím udělat nádrž na špinavou vodu. Kde ji udělat? Hned vedle? Tady bude další žebřík potom. To bude další žebřík. Tak. Ten generátor, abych ho přesunul. Můžu ho přesunout? Nebo tady není přesunout? Ní. Jo, to bylo asi v Rimworldu, se mi teď pletou hry. Vůni květin mají jen pár květin. Tak uvidíme třeba to, co tam budu dávat já, ten zelený hnusanec v květináči. Možná mi nebude. Já tam si totiž dá tohle. Úplně ten obyč. Obyč květináč s tím úplně obyčejnou květinou. Na dekor. Tady. Květináč, no. T
Tak jinak mezi tím, co tady bude zkoumat, tak já vás tady vítám ještě na dnešním streamu, doufám, že vás aspoň trošku baví. Já jsem po dlouhé době za full oxygen, takže případně budu rád za jakoukoliv podporu. A můžete si koupit něco na Voltu. Ať máte něco dobrýho na chroupání. Tohle bude totiž dlouhý večer. Chtěl bych se dostat aspoň k energii dneska. Tak, už máme toalety. Nechám to doskoumat, pak já tu výzkum nechám tady nahoře. Ale ty budu řešit potom, ale baterii potom posuneme tady i s generátorem. Tak, generátor dáme tady. Baterii tady. Zase to napojím. Pak to rozeber. Květináč. Když mám skin, tak proč to nedá se skinem? Tak. To znamená, i tohle může být se skinem. Tady to přepínání skinu je takový... Ne úplně ideální. Můžeme mu tu dát i lampu. Zatím už to dělat nebudem. Ten vypadá zajímavé, ale asi zkusím. Připrav se, že budeš potřebovat hromadu volného času, protože to je na dlouho. Všechno trvá hrozně moc dlouho. Já tohle potřebuji, ale ať on se dostane zde nahoru. Vyskáme lepší baterii. Zatím netřeba. Ten písek ale taky můžeš vykopat. Dává to vůni květin? Dává to semínko v řesu vůni květin? Nebo ne? To je kaktus. Nedává, výborně. Tím líp. Tuhle budovu budeme mít deaktivovanou. Protože to dává jenom, já to chci jenom na dekor. Tak. Čau Davidem. Konečně oxygen. Tak si vidíš, dočkal ses. Užívá se jako podlá ke stavbě místnosti. Neprání průtoku kapalin ani plynu. Jo, to bude muset pak udělat venty, no. A tak to máme naštěstí.
ve ventilaci, až ji vyzkoumám. Tyhle dveře budou permanentně otevřené. Tohle bude permanentně otevřený dveře, tam není důvod, aby to bylo zavřený. Místnosti. Jo, ubytovna, super. Že máme ubytovnu, ale můžeme rozebrat. A začít řešit nějak tu vodu, no. Počkat, raz, dva, tři, čtyři. Díra, raz, dva, tři, čtyři. Raz, dva, tři, čtyři. Mezera, raz, dva, tři, čtyři. Spodek. Tady je spodek. Chápu to správně, že jo? Raz, dva, tři, čtyři. Zeď. Raz, dva, tři, čtyři, zeď, jo. Takže ať to mám, až to je výšku 2 patra. Hrob půjde pryč. To jest, to nebyl jenom dočasná věc. Tak. Já potřebuji zvýšit prioritu tady tomuhle. Pojď tohle udělat první, prosím. Tak a tady bude teda toaleta. Zdraví. Mycí box. Jo, my nemáme tohle. Dobré, snad se duplikant neutopí. Já furt něco piju, takže furt chodím na záchod, takže mi dejte chviličku. Snad se ten duplikant neutopí tady. To myslím vydrží nějakou dobu. Hned se vrátím. Dobré, tu vizí zase přesunul zde, to je jednokovo úplně. Já čtu oba dva čety, takže to je doslova jedno. Tak, tady chci vše, vše, vše a pouze úklid. Tak, a já mu dám ještě, ať uklidí. To bude chvilku trvat ten úklid, ale čím dřív to udělá, tím líp. Vajíčko heče, proč ne? Kalorií. My jsme dostali ty nutriční tyčinky, což byl dobrý boost do začátku, no. Takže to je fajn. Pak začneme řešit i zvířata. Tady bude potom taky zeď. Zdravý mycí box. A ještě bych tu rád dal sprchu.
Jo, vleze se mi tady. Vleze se mi tu. On si neumyl ruce? Ne, on se nebyl na záchodě. No, no, ještě kdybych tady chtěl jako úklid, tak bude všechno trvat hrozně dlouho, no. Dívej, tak dlouho on to uklízí. To je dobrá směna dneska. Jak na to je s expama vůbec? Můžu ho vůbec naučit úplně všechno? To by mě zajímalo, jestli to půjde. Ho naučit fakt úplně všechno, protože já nevím, jak je to úplně v lejtu schopné to potom hrát, no, to bude zajímavé. Jo, mám jeden dovednost na dobré, tvrdé kopání si dám. Protože abych mu nepřitržil tu morálku, no, abych mu ji nepřitížil úplně. Já můžu resetovat ty pointy vlastně, takže když budu potřeba, tak si ho budu moci resetnout, případně, no. Kdybych ho potřeboval zrovna třeba na řízení raket a neměl bych ten výzkum, tak ho prostě resetnem třeba a dáme mu řízení rakety místo třeba kopání nebo něco. Určitě to půjde nějak řešit. Jo, tak tohle bude fakt, to jsem nečekal, že to bude teda tak dlouho. No i když trošku, jo. Je to teda, a potom začneme řešit jídlo, no. Jídlo dáme tady nahoru. Před jídlo dáme taky umývadlo, aby vždycky, když šel vařit, tak aby si vždycky umyl ruce. To by se mi líbilo, no, kdybychom tohle jako taky udělali. Takže tady potom bude nahoře kuchyně. To možná měl nechat ležet na zemi. Dobré, víš co, kašle to, to nemá smysl, celý ten uklízel a nemá jenom jednu místnost, nemá ani čtvrtinu. Nejvíc jsem měl na já si najdem 20 vlastností a štěstí jsem měl na 20, takže by se to asi dalo. Ale pokud by se měl vysoké štěstí, chápu. Uvidíme. Uvidíme, necháme to ve hvězdách. Začneme nějak řešit tu vodu. Dokopem toto a dodělá tu místnost. Když to bude vypadá s dekorem. Výzdoby. Jo, tady tohle musíme uklidit, ale. Tohle uklidit musím. To nevypadá vůbec dobře. Tohle se uklidit musí, ať mi to nekazí dekor. A máme skin, tak pojďme něco pěkného. Ani nevím, jak je ta rarita těch skinů, ale chci něco pěkného. A růžová zeď, ok. Žula. Dobré, už to má dostavené. Někom. No, zatím to tak nechám. Já to pak přemístím. Uděláme jiný memoriál. Někde. Jak je to s výzkumem? Jo, tady jsou ještě další nástěny květináče. Nějaké rohové lišty. Sochařský blok, podstavec. Ok, tam můžeme dát umělecké vyladění.
Ať trošku zkoumá, nedělám to samé. Ono mě, myslím, že jim to je asi jedno, ale... Ať to nějak prostřídáme, ať neděláme pak jenom výzkum. Jídla mám za ten 27 000 kalorií. To je v pohodě. Tady tu hlinu asi můžem nechat, on to bude mít aspoň blíž než tady dolů. Proč jsi vybral ale tenhle a tenhle, proč to nedává sem? Zajímavé, že to nedal do toho prostředního. Přitom to je nastavení vše stejně. Těžko říct. Tak udělal. Aha, tak už to bere s tady má, tak nic. Jo, tady už se nám dole skladuje oxid uhličitý. Je 6 bodů výzkumu. Tak, hotovo. Nábytek, ledový blok, sochařský blok. Mírně zvyšuje výzdobu, přidá k morálce, musí být opracován duplikantem. Dáme mu tam sochařský blok. Podstavec. Rohová lišta. Otočíte.